jsem si ledovou kávu. Je tady hezké čisté moře. Bazén Louis Vuittonovi. Bazén Louis Vuittonovi. Konečně něco pro mě. Čau, amigos. Já si lehnu do sítě. Lehni si do sítě. To je paráda, prostě. No, tak to natáčím, tak ukáž. Too heavy for this. So heavy for this. Dneska jsem viděla mantu. Jsem potápěl s mantou. Já jsem viděl mambu. A potápěl jsem se s rybičkama a v korálových útesech a do těch akvárků, to bylo hezké. A teď jdeme nasbírat mušličky tady na tuhle krásnou pláži. No, tak mušličku má teda ukázat teda. Jestli mě ulepší, nikdo neukázat. Lebitmek. Jako má ruka skoro. No, tady. Možná i převezeme. Chorvatskou 50 kuna. Možná i převezeme. Myslím, že by se převezlo. Tak především ti vemou, no. Zkusíme, uvidíme. Jo, tak to vezeš ty, já vezu ty malé.